dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji všem. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, učivě, dobrý večer, dámy a pánové. Já vím, že teprve za pár dní bude svátek 17. listopadu, zrovna tak vím, že se to slaví všude. A já jsem poměrně jaksi vzdálený tomu tak intenzivně něco oslavovat, taky protože jsem poměrně dlouhou část života prožil v době, kdy jsme oslavovat museli povinně a ještě se to kontrolovalo, jestli slavíte státní svátky, který stát vyžadoval, a my jsme na to nikdo chuť neměl. Ale promiňte, tedy 17. listopad 89. To je i pro mě srdeční záležitost, protože mě začal nový život. I protože já jsem v to nikdy nevěřil, že komunismus skončí. Já jsem byl skutečně šedá, depresivní myš. A od 17. listopadu 89 mám ustavičně instantní míru štěstí, která se sice malinko zmenšila po těch euforických prvních měsících. Rok mě vydrželo se budit ráno úplně šťastný. Dneska už to taková pecka ráno není, ale nemůžou za to poměry, jako spíš určitá schátralost organismu a podobně. Ale jsem šťastný. Jsem šťastný, že žiju ve svobodné demokratické zemi a nikdy na to nezapomenu. A je to pro mě skutečně významný den, můj život se výrazně změnil a doufám, že jen můj. Všim jsem si teda, že v té společnosti probíhají takový zvláštní pohyb, že dneska někdo se mě zeptá, jak se máš, a já říkám rád skvěle. A řada lidí řekne, no ty jo, jako kdybych něco provedl nebo co, ale ono si to každý definujeme sám, to, kdy jsme šťastní a jak jsme šťastní. No, já jsem vám chtěl popřát, že by bylo dobrý, aby jsme si navzájem to naše upřímně řečeno štěstí nepokazili, protože například jsem koukal, že podle posledních průzkumů ve Spojených státech republikáni s demokratama, nemyslím politiky, ale voliči, jsou tak rozhorlený proti sobě, že se nedá vyloučit ani případně vznik občanské války nebo nepokojů. No, já chápu, politika je na to, aby jsme se hádali, to vlastně tu demokracii vytváří, ale když se to dostane do fáze, kdy už se nikdo s nikým neposlouchá, bylo by hrůzostrašné, abychom si to pokazili sami. Je to nejdelší období historie svobodný demokratický České republiky, československý později České republiky, tak si to držme. A u stolu vám k tomu řeknu ještě osobní drobnost.